Ale to běže pod 11 no, krotko do maturity, sviatky sobotu a tam v Lipsku, tam bych so přes 500 povabili na tuto studium a 120 místno. A já bych tam interný profesor Schulz. A ja později se zonił, to by się zasakły komunist, tak, also, ale tu te moje posłudzenie prawie czytał tam, tak, tu by się w porządku, dokiż bych ja w CSW za sportsamowite, ale tam falła się ta Sada, seine Einstellung zum sozialistischen Staat beweist er durch seine Bereitschaftserklärung zur Volksarmee, że by się teda myśli dobrowolne. A to bych mal jeden z cíl, když si se nejsou za to přizivili, a to bych je Gerhard Warner, já, a potom ještě jen Cici, potom se nakazal, a potom jsem do SED zastupil. A ten profesor Schulz praje, jeli já zu, znovu já v septembru započet studovat, ale v Brně, Sofii, aber v Moskvě. Ja, praje Brünn und Sofia nehme ich Moskau nicht. Jesus, geht das da, seine Gebrauch. Česká als Bulgarština, to jsou slovenské řeči. A Moskva, to nie tak, ale najzum praje, nie, Sofia je volné město od rumunské. A to je jedna romanická řeč. Ja, ich habe jetzt schon Dominis im Breio, aber die Zapisau ist gewillt, in Brünn oder Sofia zu studieren. Ja, habe ich jetzt mit der Wonka. Později se já zonil za tuto profesor, pokud se ze Siebenbürgen. Also, tu by to potom dobře vědět, že tam volné město bylo. Ale to je kus také směšné.